Tak na začátek je asi bod spíš zklamáním po výsledkovém průběhu zápasu. Tak určitě jsme chtěli, aby to dopadlo jinak a je to ta stejná písnička, ta třetí třetina. A mrzí mě to i za fanoušky, že to nevyšlo. A to asi tak všechno, co k tomu mám říct. Právě na konci třetí třetiny byla i neuznaná branka. Viděl jsi to nějak? Tak řešili jsme to na střed, co bylo jako... Máme to těžký, jako on pane rozhodčí pískl, že to bylo vlastně brankoviště, my jsme mohli zít nějak tu challenge, ale pak bychom když tak hráli v oslabení, takže těžko říct. Nevím, jak to. Ve druhé třetině si nahrál na gol Michalu Frolíkovi po skvělý práci za brankou. Jo, tak to, já jsem rád, že mu to tam padlo Frolovi a potřeboval to už a jo, tak asi takhle. Jsou pro tebe nároční takhle ty zápasy specifický, když se hraje o 6 bodů? Jo, určitě, ale já si myslím, že každý zápas je prospěšný a měli bychom sbírat body. A je to škoda, no, vždycky to dobře rozehrajeme a pak to dopadne takhle, takže to musíme prostě uhrávat. No. Právě ve třetí třetině přišlo srovnání ze strany soupeře, i možná byl aktivnější. Jaký byly pokyny od trenéru na střídačce? Tak jako vlastně žádný, říkali jsme si, že hrajeme furt stejně, ta druhá třetina se vlastně skoro nedostali z pásma, to jsme byli nadšený, hráli jsme výborně zase třetí třetina a motali nás, no a nevím, no, musíme se na to zaměřit.